Mozková mrtvička bohužel nepostihuje jenom lidi, ale taky naše nejvěrnější zvířecí kamarády. Zvířecí záchranáři tentokrát s naším kolegou Martinem Hlaváčkem bleskově vyráželi za 13-letou Fenkou irského setra a byl to boj s časem. Mrtvička je to podobný jako, nebo stejný v podstatě jako u lidí. Čím dříve se zasáhne, tím větší má šanci. Ta četnost těch mozkových příhod je u těch starších pejsků v podstatě totožná s humánní medicínou. Je to stejný jako u lidí. Všem je jasné, že tady jde doslova o každou vteřinu, tak aby měla Fenka nějakou naději. Jste si jistý? No, pojďte se. Já se na ní kouknu. Jo. Broučku. Uviděla jsem se třikrát. Kolik jí bylo? 13. My jsme jí dávali prášky na stavíčku. Je mi to líto, to bylo tak rychlý, že? Tam šlo o nějaký kardioselhání nebo oběhový selhání, ona má cyanotický fiolový sliznice. Tam bohužel asi ta šance nebyla. Tamhle lehávala v tom rohu a chodila tadyhle dumala toho pejska. S tím jejím pejskem tady dochu. Dejchala. Bohužel i s takovými případy se zvířecí záchranáři občas setkávají. Smrt neodmyslitelně patří k životu. Pokud i vy máte doma nemocné zvíře se srdíčkem, všímejte si u něj jakýchkoliv změn dýchání nebo slabosti. Při sebemenším podezření pak raději nečekejte a ihned se obraťte na veterináře. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.